Ahoj, já jsem Adam a rád bych vám ukázal tento fotografický batoh Love Pro Rover Plus AV. Rover Plus AV již patří k větším fotografickým batohům, proto je také určen pro fotografy, kteří mají střední a větší fotografickou výbavu. To znamená například dvě těla, dva, tři objektivy, jedno tělo se čtyřma objektivama bleskem a podobně. To vše se do tohoto batohu vejde. Ukážeme si později. Pojďme se podívat na některé technické vychytávky a vůbec vše, co tento batoh umí. Jak je již u Love Pra zvykem, materiál použitý je voděodolný, stejně tak i zipy, které jsou chráněny přesahy proti stékající vodě. K takovým nejoblíbenějším vychytávkám u tohoto fotobatohu patří možnost výškově nastavitelných popruhů, to znamená, že si teoreticky můžete zvětšit plochu zad podle vaší velikosti, což je velmi příjemné. I podle toho, kolik nesete, jak těžkou výbavu nesete, lze nastavit popruhy a batoh přizpůsobit na záda. Má nádherně široké anatomicky tvarované bederní pásy. Úchyt pro staty. Velmi jednoduše vytažitelný, vytáhnete kapsu a vidíte sami, zde zasunete nožičky stativu, provlečete upínacími gumami a uchytíte hlavu stativu. Takže bez problému se sem vejdou stativy velikosti Manfrotto 190, 055, Sherpa 600, 750, naprosto bez problému. Další velmi častá a žádaná věc je zabudovaná pláštěnka v zadní části batohu, schovaná v samostatné kapse a stejně jako u jiných modelů, taky velmi jednoduché použití. Když jste venku, začne nějaký velký slivák, který by nezvládl samotný batoh, zabalíte jej. A jak jsem říkal, taky velmi jednoduché použití. Zabalíte, utáhnete a pláštěnka schová všechny nejdůležitější části, tudíž voda nemá šanci se dovnitř dostat a případně poškodit vaši fotovýbavu. Sundání pláštěnky, taky velmi jednoduché. Vidíte, že se s ní nemusím ani skládat. Nacpe se do kapsy, zalepí suchým zipem a je to. Pojďme se podívat na použití tohoto batohu. Tak, vidíte, díky svému anatomickému tvaru nádherně sedne na záda. Popruhy jsou dostatečně široké, vůbec o nich ani člověk neví. Pederní pás, zajistíte si batoh na zádech tak, že se vám opravdu perfektně nosí. Tento fotobatoh, jak jsem říkal, je určen už pro větší fotografickou výbavu. Vejde se do něj bez problémů jedna, dvě zrcadlovky a několik objektivů. Tento fotobatoh patří do kategorie takzvaných dvoukomorových batohů. Hned vám ukážu, jak je to myšleno. Dvoukomorových proto, protože je rozdělen přepážkou na dvě části. Spodní fotografickou, která má množství variabilních přihrádek, takže si můžete uspůsobit vše tak, aby se vám tam výbava neklepala o sebe, případně větší objektiv 70-200-8 není problém. A potom tato horní část, do které se bez problému vejde vše, co potřebujete na delší túru. Pití, jídlo, oblečení a tak dál. Pojďme se podívat na vnitřek. Odjistíme přesku, odjistíme zip a vidíte sami spodní část, neboli ta fotografická, zrcadlovka s nasazeným objektivem 17-85, objektiv 70-300, stovka makro, 50-1.4 a bez problému ještě zbývá místo třeba na blesk. Stejně jako u menšího modelu je Rover Plus AV vybaven vrchním dílem, jak vidíte sami, naprosto bez problémů. Pití, boty, přepážka, která odděluje fotografickou část od nefotografické, je rozdělená nebo uchycená suchým zipem, k
který lze posunout, tudíž můžete v tomto fotobatohu nosit i opravdu objektivy podstatně větší, než je ta spodní část. To znamená, zapíchnete ji dolů a může klidně kousíček zasahovat do té nefotografické části. To znamená 100 až 400 nebo 300, 28, 400, 28, všechny tyto delší objektivy do tohoto batohu se naprosto bez problémů vejdou.